pokračujeme v našem 18. festivalu kolem světa. Tentokrát se podíváme do Vietnamu. A pokud jste si přečetli program, tak víte, že navštívíme jak severní, tak jižní Vietnam. Pokud to celé stihneme, protože přece jenom Vietnam je země poměrně rozlehlá, 45 dní není až tak moc a navíc tam kousíček času ukrojí a já nejsem schopný to dokonce ani vyslovit, malé vietnamské tanečnice, které od roku 2004 tady u nás v Česku se učí tance, respektive zdokonalují se v tancích. A já si pozvu k sobě na pódium malou Aničku. Aničko, pojď ke mně tady. Anička, její babička a to poslední jméno jsem zapomněl. Já jsem Mája. Anička, Mája. A jak se mne babička, protože já jsem to zkusil třikrát a... Tak Mingle. Mingle. Tak už chápu, proč jsem to neřekl. Takže babička, Mája, Anička předvedou tanec z klobouky a já teďka se zkusím babičky na něco zeptat. Anička nám bude tlumočit, takže vy budete vnímat, jak ta odpověď zní v japonštině. Takže já, Aničko, pojď ke mně blíž. A historie, zkusím se zeptat babičky na to, jaký je vlastně původ toho tance z klobouky. Đây là điệu múa nón quay thao của người Việt Nam, nói về các thiếu nữ của đồng bào đồng bằng Bắc Bộ Việt Nam. Các cô gái trong những ngày hội lớn cùng nhau múa hát và ca ngợi cái sự lao động của mình bằng sự dệt vải, thể hiện sự dệt vải xe tơ của làng quan họ Bắc Ninh. Đây là điệu múa của nghệ sĩ ưu tú đạo diễn múa là Như Bình. Takže vlastně tady, jako by babička říkala, že tento tanec vlastně znázorňuje mladé dívky pocházející z vesnice zvané Quan Ho. A tyto dívky vlastně plně pracují, tkají hedvábí a hlavně vyznávají lásku ke svému domovu. To je jeden z tradičních tanců, který má hodně dlouhou historii, nebo je to něco, co se učí, jako je to můj modernější tanec? Cái múa này ấy, nó có nó mua lâu rồi không, kiểu như là cũ rồi hay là đấy là chỉ mới modern thôi, nhà có lịch sử gì không? Múa điệu múa của nón quay thao là một điệu múa của Nam Bộ đã có từ rất là lâu và trong những ngày này thì người ta thay đổi một số các cái động tác. Dạ, tôi vlastně etnické skupiny Kyn a je to už hodně starý. Je to tradiční tanec, že jo? No. Takže víme, že je to etnická skupina, je to tanec historický a patří jedné malé skupině Vietnamců. Takže tanec z klobouky a podání našich severních Vietnamců.